3. stupně stanice R50-4, ozvěte se 01C1, hasičský vůz 555 a 33, nákladní vůz 149, dramatické vozidlo 20, výjezdová jednotka, požár budovy na Newgate Avenue a Newkirk Street, společnost Hamilton Grain, poplach 3. stupně stanice R50-4, ozvěte se 01C1, hasičský vůz 555 a 33, nákladní vůz 149, zdravotnické vozidlo 20, výjezdová jednotka, požár budovy na Newgate Avenue a Newkirk Street, společnost Hamilton Grain, kód 2030.
pull myself together, just another step until I reach the door. You'll never know the way it tears me up inside to see you. I wish that I could tell you something to take it all. I won't give up till it's over.
Děkuji, Vančo. Taky záznamu. A Dáša doběhla. Ano, úspěšné pokusy.